Ja, hallo, hallo. Dobrý den, já jsem Ilhan Dogan. A jak žiji? Daří se mi velmi dobře. Hodně lidí se mě ptalo, co dělám, jak se mám. Dostal jsem spousty pracovních příležitostí. Pokud řeknu 200, tak to vůbec, ale vůbec nepřeháním. Bylo hodně upřímných nabídek, ale i bohužel těch nepoctivých. Ale byly takové, kde bych si sám sebe dokázal představit, ale nebyla žádná nabídka, která by mě motivovala. Proto jsem se rozhodl založit si vlastní podnikání. Důvodem mého rozhodnutí bylo, že jsem se rozhodoval přestat podnikat. Půjdu do důchodu, kde budu žít v klidu, užívat si své peníze, nebo mohu zůstat tam, kde jsem byl. Já nedokážu být jen v klidu a jen tak si sedět na penězích. Provedl jsem hodně finančního vydání, ale to je pro mě naprosto v pořádku, protože peníze pro mě neznamenají vše. A tak mi zbyla jen jedna možnost. Založí si své vlastní podnikání a ukáže všem, jak se to doopravdy dělá. Tak jsem se tady rozhodl založit vlastní podnikání a využít svých 30 letých zkušeností, kde jsem až doposud pracoval. Samozřejmě mám vizi, protože bez vize nelze začít. A společně s naší filozofií chci vytvořit podnikání na platformě multikanál. To znamená přímý prodej, multilevel, home party, TV shopping, e-commerce, sociální média. Všechny tyto kanály propojit do jedné platformy a na této platformě vše v jednom nabídnout. Ohledně obratu je to jasně dané. Chceme vybudovat trh a tato značka se bude jmenovat Fairway. A pokud se mě zeptáte, jak jsem se k tomu dostal, Way je jako nová cesta a Fair, z němčiny psáno fair, je jako férový, protože jsem zažil i spousty nefér nabídek a podnikání. A proto je naším cílem zcela jasně a zcela férové podnikání. To znamená, že musí být férový bonusový plán, férové ceny, férové vzdělávání, férové jednání mezi obchodníkem, společností a zákazníkem. Cílem je budovat společnost na základě multikanálu. Když budete na home party pracovat tímto způsobem, kde mohou pracovat i ženy, které musí být celý den doma, ale které chtějí mít velké finanční obraty, velké příjmy. Ale my též chceme také zapojit všechny generace, nejen ty, co chtějí dělat koncept tzv. Home party. My chceme podnikatele, ale i lidi, co jsou invalidní, nemohou se příliš pohybovat. Chceme lidi, kterým je více než 50 let, to jsou ti, kteří si dnes hůře nebo těžko najdou zaměstnání. I ty, co se necítili v jiné společnosti MLM dobře, kterým nevyhovaly produkty nebo systém. Podnikatele, který řekne, já chci vydělávat velké peníze a on myslí hodně, hodně, vysoko a tak dále. Chceme být sexy a moderní, ať už je to v designu nebo marketingu, který vytváříme. Všechny tyto cesty řídit a zařídit, aby tato příležitost oslovila co největšího počtu lidí a proto samozřejmě koláč těchto možností je neskutečně, ale opravdu neskutečně obrovský. Mé podnikání bude vybudováno tak, že moji nejdůležitější obchodní partneři, jak uvnitř společnosti nebo mimo sídlo společnosti, musí mít mnohaleté zkušenosti v tomto podnikání. Musí vědět, co a jak vnímá obchodní partner, jak se cítí, co si myslí, v nejlepším případě to rozpoznat dopředu a pomoci mu, aby se mu nedařilo špatně. Z tohoto důvodu se budeme hodně věnovat vzdělání, motivaci a koučování. Zažil jsem hodně dobrých obchodních partnerů, kteří odpadli či odešli, protože se neřešilo, co je důvodem k jeho neúspěchu, jeho obav, jeho problému, nebo se mu nedostalo žádného kvalitního vzdělání.
A toto nechci dopustit, aby se obchodní partner musí vědět, jak to přesně funguje, aby věděl, jak budovat svou strukturu, aby rychle vydělal hodně peněz. My teď začínáme, jsme teď v předpočáteční fázi. Můžete se na web stránkách nebo na facebookových stránkách zaregistrovat, a to včetně vašich potenciálních obchodních partnerů. Předpočáteční fáze právě nyní začala. My budeme v říjnu či v listopadu oficiálně začínat. Právě nyní běží předpočáteční fáze a vy budete informováni ohledně našich aktivitách, kdy, kde, co a jak se stane. Bude se opravdu dít hodně. A to mě zároveň samozřejmě motivuje. Předvedeme produkty, které budou snad vše obsahovat. Když jsem měl možnost na některé produkty se podívat podrobněji, takzvaně pod rouškou, již u výroby. A byl jsem překvapen, za jaké peníze a jak vysokou kvalitu se dají již vyrábět. Z toho vycházíme. Ceny, férové ceny produktu budou takové, aby obchodní partner věděl, že si je může dovolit a používat je. Aby venku kvůli vysoké ceně nemusel říkat, staň se obchodním partnerem a získáš tyto produkty levněji. To není podle mě žádný obchod. To znamená, my chceme mít ceny, které jsou opravdu férové. Proto opět Fairway. Budeme mít top produkty. Přivedeme produkty, které budou univerzální na miliardovém trhu. Ne produkty, na kterých pouze společnost vydělá a samotný prodejce nemá z toho téměř nic, protože je nad ním mnoho obchodních partnerů. Tohle u mě není. Na to můžete klidně zapomenout. Teď se nacházíme opravdu v hodině nula, takzvané momentum. Já budu psát příběh, ten, kdo mě zná, tak ví, že jsem vždycky se posunul nahoru. V mém životním případě jsem měl bohužel jeden rok pauzu, ale věřte mi, když jsem investoval tolik peněz, že jsem si velmi, ale velmi jistý, že to bude obrovský nárůst. My jsme právě otevřeli trh v Turecku, vstupujeme do Ruska a následně budeme otevírat země EU. Ale my začínáme nyní rychle. Německo, Rakousko, Švýcarsko. Během dvou let budeme otevírat největší mega země v Asii, Indii a v Americe. Tady jsou opravdu velké, které chceme otevřít, a tak se můžete opravdu těšit, že ten koláč bude stále větší a větší. Nacházíme se tedy v předpočáteční fázi, kdy v srpnu budeme pořádat semináře. A jak jsem říkal, v říjnu nebo v listopadu bude velké otevření. Bude to galaktické. V každém případě bude o tom vědět celý multilevelový svět. A o tomhle mluvit, jaká je naše nová společnost, která vstupuje na trh, to zatím ještě není v Evropě a věřím, že snad ani na celé planetě. Tohle není arrogantní. Nemyslete si, že by to bylo i namyšlené. Kdo mě zná, ten ví, co řeknu a co se skrývá zatím. Proto každému radím opravdu, buďte rychlí, protože ten koláč je teď obrovský. Neříkejte, já jsem nikdy nedostal příležitost být na úplném začátku. Nyní můžete být u toho a mě těší, že mohu pracovat společně s vámi.